Ale dáme, tady dáme. Podejme to nikoho ze Zajde na nohou. Ráno se to fundali byl. Zajde takhle na nohou. Taková voda naše transition. Obrněném vagóně, takzvaném Brněbiku. Jelikož ty boje na té magistrále logicky proběhly na té železnici, tak ti vojáci si budovali takovéto vlastně obrněné vagóny, aby zajistili převahu nad těmi ostatními armádami. A zase, jak říkám, s oblibou je to taková vysoká škola improvizace, protože původně to vůbec nebyl obrněný vagón. Toto původně byl starý americký uhlák. Až ti naši vojáci na těch nákladních vozech budovali tyto nástavby, čím vlastně zastřešili ten vagón. No a všimněte si, A to je druhá.